Tak to je crazy. Dva sketry. Bum bum. To je bonus. Ještě, prosím, dej ho. Pojď. Yes! Mua, Maxwin. Už se veze. Oj, pět sketrů. Mám tady flashbacky na jednu věc. Jdeme si pro to. Hnedka zvedej pracku. 5x, to by se hodilo. 50, kámo, chat už začíná. Ten 50 násobek tam. A reálně to by něco mohlo znamenat. A nebo se jenom debil a prostě nám teď uteklo 50x a mám smůlu. Prosím, ať to. Zvedej ruku, ale. 3x, dobrý. Teďka jsem na váškách, nevím, jestli ten 50 násobek byl jen tak jako. Ale asi ono. Asi bohužel byl. Škoda. To je škoda, kámo. 50x nám takhle uteklo. Jaj. Pojď, modrý. Žlutý. Zvedej ruku, zvedej ruku. Tolik místa, na co čekáš? Na co čekáš? OK, tak to je podíl. Byl to bait, no. Hele, hvězdičky. Tak to je... To je fakt s***ně. Kámo, bonus. Pane bože. Pane bože. Jo. 10 spinů, doufám, že to bude stačit. Tak nalož. Novinka pro mě. Nechám se překvapit, co to udělá. Meče modrý. Krát 5. Pecka. Bereme. Hodí se. Musíme to hlavně stavět. Chtělo by to i nějaký rý. Já nemám slovo k tomu. Pojď, zvedni ruku. Zvedej ruku. Yes. Ještě jednou třeba. Dobrý. Pěkné, pěkné. Máme odhalené další políčko. Tím pádem máme větší šanci na to něco propojit. A 700 korun. Wow. Jeď, jeď. Yes, yes. Víc. Okej, dva sketry. Okej, 13x22. 300. Bombastic, fantastic. Ještě máme kolik? 4 spiny. Krát 10 nám neuteklo, díky bohu. Okej, tohle má potenciál. To je ono. 23x celkový multiplikátor. Ještě máme dost šancí na to něco ulovit pořádného. Propoj to. Jo. Ty kola zelený. Musíš. Jo. Meče. A do helem. Prosím, jo, ještě něco. Yes, yes. Vyplatilo se čekat, krása. Mamacita. To je ono. To je ono, 957 korun. Kolik ještě? Ty vole, to musí dát ještě něco, ne? Pojď. Ne, to není všechno, prosím. No nevím, tady asi... Máme smůlu, bohužel. Ale krásné. 2180 korun. Konečně. Okay, poslední, fakt poslední šance. Yes! Sice mega malý nuggetky, ale padnul. Ukaž se, co je v tobě. Golden Nuggets. Novinka od Pragmatiku. Okay, crazy. Co to znamená? Jo, takhle. Takže jakoby sbíráme nuggetky a zároveň hodnotu toho symbolu a to je všechno. Jo, nic jako navíc, žádná přidaná hodnota. Aha. Takže kvůli tomu jsem tady čekal třeba 100 spinů, no 150. A utratil jsem ty kuno 700 korun, jo? Myslíš vážně, nebo to nějaký se sranda? Je tam, pojď. Čtvrtej spin. Jo! Takže jo. Tak Big Bass plešečení, dámy a pánové. Takže musíme ulovit, že jo, něco v první řadě. O, veliká ryba, začínáte od úrovně 2. Děkuju. Ne. GG, máme ještě pokus? Nemáme.
Tím to pro nás končí, ale myslím si, že to posunutí do levelu 2 není vůbec jako k zahození. I přesto, že máme jenom jednu modifikaci navíc, tak jako za mě v pohodě. Tady chyběl rybář, kámo. Radši ten zvuk dám úplně nejmín, co to dá. Minule jsem dostal copyright strike za hudbu na Big Bass Bonanza. Jsem se docela pobavil, takže radši to dám úplně na minimální, co to dá. Tak, první rybář se ukázal, teďka by to chtělo dalšího. Jak jako nic. Teďka. Dej mě aspoň do další úrovně. Tak nic, no. Takže další 2 kila, jo, z bonusu mi chci říct. Wow, perfektní, děkuju moc. Teďka musí padnout. Kámo, co to je úplně výsměch, ty bonusy. Ještě jednoho. OK. 60, 120 korun, musí padnout 2. Kluci, udějte mi radost, pojďte. 2 rybářové. A jo, tak to běž, vole. Co to je za hovna, hej? To nech pro někoho jinýho, ne pro mě, vole. Dej bonus. Teďka padne, že jo? Jo! Woohoo! Je to tam. Tak jedeme, vole. Druhý pokus, tentokrát na jiný variantě musíme to napravit. Rybář, je tam perfektní, ještě nějaký ryby přidej, dobré, stačí. S tímhle se uspokojím. 110 korun. Láčas, tak jdeme dál. Rybář teď. Co? Jednoduchý. A pojď. Rybář teď. Tak nic. Jako mohl by padnout. Škoda. Krása. Chybí nám jeden poslední od úrovně 2. Zbývá 5 spinů. Není šance, aby to teďka chcíplo. Není to možný reálně. OK? Rybáře, okamžitě. Dej ho teď. Oj, to je škoda, ale může pořád padnout. Jo, nemůže, tak nic. Rybář? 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 Myslím si, že tuhle tu hru možná většina z vás nezná. Je to novinka, Respin Fire. Je to první hra od Apolla, na které se dá točit za 10 centů a i tak máte šanci na to, že vám padne jackpot. A speciální je i v tom, že se vám může vaše výherní točka roztočit ještě jednou a potom ještě, prosím, další propojení. Pojď. Respin. Jaj. Strašně chtěl. Ne kvůli penězům, no možná, tak z poloviny. To je Respin. Že jo, nebo? Jo, yes. Ale hlavně kvůli tomu pocitu. Další. Hele, třetí Respin po sobě. Tak vidíme, že to je možný dokonce i víckrát takhle najednou. A další. 4 respiny po sobě, dámy a pánové. Teď si představte, že tam máte třeba 7 chycené. A padnou vám ne jednou, ale 4krát.